Když jsem se snažil oživit tento kanál, prošel jsem si zpětně mnoho vydaných videí a napsaných komentářů. Při sledování posledního kvízu mě díky tomu napadlo, že by nemusel být zaměřený na děj Harryho Pottera obecně, ale mohl by se zaměřit jen na určitou část světa čar a kouzel. První takový kvíz se bude věnovat nejoblíbenějšímu kouzelnickému sportu, fanfrpálu. Stejně jako minule vás chci hned na úvod upozornit. Pokud jste Harryho Pottera nikdy nečetli, rozhodně nebudete mít šanci kvíz zvládnout celý. To ale neznamená, že byste ho neměli zkoušet vůbec. Některé otázky jsou pochopitelně jednoduššího ražení a ty složité vás třeba inspirují ke čtení této heptalogie. Navíc je každá otázka v kvízu bodovaná, takže nezapomeňte body v průběhu počítat, ať si na konci můžete podle tabulky určit svoji známku, kterou byste dostali, pokud by se jednalo o test NKU. Do komentářů mi určitě dejte vědět, která otázka pro vás byla problematická, a stejně tak mi můžete napsat, kterékoliv byste připsali body, jež jste dnes získali. Teď už se můžete soustředit na první otázku. Začneme opravdu zlehka. Kolik osob na košťatech je potřeba na hřišti, aby zápas mohl začít? Pokud to spočítáte správně, připište si 10 bodů. Možná, že jste skočili na drobný chytáček. K zápasu musí být připravena 2 mužstva, v každém je 7 hráčů. 3 střelci, 2 odražeči, brankař a chytač. Nesmíme ale opomenout ani rozhodčího, a tak se nám počet posunuje na 15 letců na košťatech. No snad jsem vás nenachytal na říditelných švestkách. U pravidel fanfrpálu ještě chviličku zůstaneme. Tato otázka bude opravdu snadná. Kolik nejméně bodů může mít tým, který vyhrál fanfrpálový zápas? Opět si připište 10 bodů, pokud znáte správnou odpověď. Je to 150 bodů. Může se to stát v případě, že nevstřelí žádný gól, ale dokáže chytit zlatonku dřív, než 15krát inkasuje. Tady jde přesně vidět, jak moc nefér pravidlo o zlatonce je. Ovšem je taky možné, že ji nikdo nechytí několik hodin a v tu dobu opravdu skóre její chycení nemusí nějak ovlivnit. V Bradavicích je pochopitelně fanfrpál rovněž velmi populární. Vždyť na školní utkání se obvykle chodí dívat celá škola. To zjistil i Harry, a než se nadál, byl chytačem nebelvírského mužstva. Při svém prvním tréninku ale neměl možnost trénovat se zlatonkou. Podle Wooda bylo už příliš šero a mohla by se jim tak snadno ztratit. Pomocí čeho tedy Wood zkoušel Harryho schopnosti? Pokud víte, připište si dalších 10 bodů. Použil k tomu tehdy golfové míčky, které na Harryho pomocí kouzel vysílal. Otázkou je, kde kouzelníci vzali golfové míčky, nebo snad tento sport frčí i ve světě čar a kouzel? Harry byl výraznou postavou školního fanfrpálu, to je jistě jasné. A tak některé otázky zaměříme přímo na něj, stejně jako tu poslední. A tak se lišácky zeptám, kolik zápasů Nebelvír prohrál, když do nich Harry nastoupil? Tohle je poslední otázka za 10 bodů. Jeden jediný. Byl to ten zápas, kdy ve 3. ročníku v zápase proti Mrzimoru spadl z koštěte díky mozkomorům, kteří se na zápase objevili. Jelikož bylo příšerné počasí a nízká viditelnost, chytač Mrzimoru Cedric Diggory netušil, že Harry spadl z koštěte, a tak bez problému chytil zlatonku, za kterou se oba hnali. Po zápase sice velkoduše chtěl vše vzít zpět a zápas opakovat. Podle výkladu pravidel ale vyhrál tehdy Mrzimor naprosto zaslouženě a spravedlivě. Harry měl, co se týče vybavení, vždy na košťata štěstí. Jeho Nimbus 2000 byl i po vydání nového typu 2001 stále velmi dobrým koštětem. Navíc hned poté, co o něj díky vrbě mlátičce přišel, dostal nové, kulový blesk. On sám ale už předtím musel odolat jeho koupi. Prvotřídní potřeby pro fanfrpál ho totiž uvedly do prodeje právě v týden, kdy Harry pobýval v Příčné ulici. A já se ptám, kolik tehdy koště kulový blesk stálo? Správná odpověď má hodnotu 20 bodů. Dnes byste mě klidně mohli přirovnat k Protivovi, nebo možná spíše Fredovi a Georgeovi. Dělám si z vás totiž trošinku legrácky, a toto byl už druhý chyták. U koštěte totiž visela cedulka. Cena dle dohody. A Harry se na cenu tehdy nezeptal. Mistrovství světa ve fanfrpálu je pro kouzelnický svět velká událost. Není tak divu, že Weasleyovi společně s Harrym nechtěli na této akci chybět. Finalisté Irsko a Bulharsko jsou poměrně známí, určitě naše známé postavy, ale zamrzelo, že se do finále nedostala Anglie, Wales ani Skotsko. Pamatujete si, s kým tehdy vypadnul v průběhu turnaje alespoň jeden z nich? Pokud ano, získáváte 20 bodů. Anglie tehdy prohrála s Transylvánií 10:320. Wales podlehl Ugandě a Skoti vypadli s Lucemburskem. Kdyby šlo o fotbal, chtěl bych alespoň jeden zápas trefit. To musely být kurzy. Fanfrpál by se neobešel bez svých typických míčů. Tím nejikonečtějším je jistě malá okřídlená zlatonka, za jejíž chycení získá tým 150 bodů a současně tím končí zápas. Znáte ale jméno kouzelnického kováře, který skul první zlatonku ve vesničce Godrickův důl? Tato odpověď sice nemá cenu zlata, ale krásných 20 bodů ano. Jeho jméno je Bowman Wright a kromě informací ze 7. knihy ho můžete objevit i na kartičkách z čokoládových žabek, které jste měli možnost sbírat ve hrách jako Harry Potter a Tajemná komnata. Finálový zápas Irsko-Bulharsko už jsem zde tak nějak okrajově zmínil. Nehezké vzpomínky na něj má určitě chytač Irska Lynch. Jeho tým sice vyhrál, on ale zlatonku rozhodně chytit nemohl, protože rovnou dvakrát narazil přímo do země. Toho docílil Krum, který předstíral, že vidí zlatonku, na rozdíl od soupeře svůj střemhlavý let k zemi ale vyrovnal. Tato metoda má ve Famfrpálové terminologii svůj název. Jaký? Pokud víte, má hodnotu 25 bodů. Nazývá se Vronského Finta, kterou si Harry hned po jím zhlédnutí hodlal vyzkoušet na Kulovém blesku. Ideálně na Malfoyovi. Profesor Křiklan byl známý svým dobrým čuchem na budoucí hvězdy svých oborů, které soustřeďoval ve svém klubu. Do něj se kromě Harryho podívala i Ginny a Hermiona. Právě díky tomu se dozvěděli, že se přátelí s kapitánkou Famfrpálového mužstva Holyheadských harpí a tím pádem i s celým mužstvem, od kterého získává pravidelně volňásky na zápasy. No a mě zajímá jméno této hráčky, která se objevila i na Křiklanově vánočním večírku. Kapitánka Holyheadských harpí se jmenuje Gwenog Jonesová a možná je opravdu dobrá, ale podle Hermiony i trochu namyšlená. Pokud jste si počítali body, můžete si teď ověřit, jakou známku byste dostali, pokud by tento test byl u NKU. A pokud dáte like a odběr, můžete si přičíst jeden bonusový bod. Pokud jste dosáhli 130 a více bodů, vaše známka je rozhodně vynikající. Hranice 130 až 101 bodů je jistě nad očekávání a přijatelnou hranicí je 100 až 81 bodů. A pokud jste získali 80 až 41 bodů, tak už je to, dá se říci, mizerné. 40 až 11 bodů, no tak to už je vyloženě hrozné. A pokud jste získali 10 nebo méně bodů, tak vás asi zavřu do sklepení, protože to je jasný troll. Já doufám, že jste dnešním kvízem prošli úspěšně a budu velmi rád, když mi napíšete svůj názor na něj v komentářích, případně mi můžete doporučit téma na příští kouzelnický kvíz. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u kvízu, Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.